Poměrně málo známou skutečností je průběh humanitární činnosti některých funkcionářů Spolku Kounicových studentských kolejí českých vysokých škol v Brně. Cílem této podpůrné akce bylo pomoci studentům zatčeným v rámci akce 17. listopad v Brně a odeslaným do koncentračního tábora Sachsenhausen. Jak již bylo uvedeno, v Kounicových kolejích bydleli převážně studenti ze sociálně slabších vrstev, v mnoha případech přímo z nemajetných rodin. Ty nemohli své potomky podporovat a posílat jim peníze k možnému, byť jen minimálnímu a omezenému nákupu některých potřebných věcí v táboře. Jednalo se proto o velmi záslužný akt, navíc spojený se značným rizikem. Kdyby gestapo získalo informace o existenci takové pomoci, nepochybně by proti jejím aktérům tvrdě zasáhlo. Přesto se našel dostatek lidí, kteří byli ochotni riskovat pro dobrou věc. A je proto na místě se o celé akci zmínit. Krátce po odjezdu zatčených studentů do Sachsenhausenu zjistili někteří funkcionáři spolku, především jeho tajemník Karel Knop, že existuje možnost, později omezená a nakonec zcela zrušená, posílat studentům do tábora Říšské Marky. Této skutečnosti využili k organizování pomoci sociálně slabým rodinám. Aby zjistil potřebné údaje, zejména táborové číslo příslušného studenta, rozeslal Knop postiženým rodinám cyklostylovaný dopis. Prosím vás, abyste mi obratem poslali adresu vašeho pana syna, který je nyní v Sachsenhausenu. Potřebuji ji, abych mu mohl poukázat nějaké peníze. V případě, že máte dost finančních prostředků, napište mi laskavě. Poslal bych jiným potřebným. Odpověď očekávám co nejdříve. Pište prosím dopis, ne lístek. Kdyby se vrátil, oznamte mi to rovněž. Předem děkuji a jsem v úctě. Karel Knop poukazoval peníze z prostředků Masarykova fondu, které zůstaly utajeny. Na jeho výzvu došlo mnoho odpovědí, z nichž některé ani po desetiletích nestratily svou emocionální působivost. Milý pane tajemníku, děkujeme srdečně za váš ctěný dopis a zároveň zasíláme dík za peníze, které jste poslal našemu synovi Františkovi. Doufáme, že mu přišli jistě vhod a žijeme stále v pevné naději, že i on sám vám bude moci za zaslané peníze osobně snad jednou poděkovat. Jeho dopisy dostáváme pravidelně dvakrát měsíčně, posledně koncem května. A zasíláme mu pravidelně měsíční balíky v dubnu, květnu a červnu, mimo vánoční zásilky prádla a poživatin. V dokonalé úctě Josef a Anna Janiškovi, rodiče, Hostašovice číslo 50, pošta Hoclavice, okres Valašské Meziříčí, student František Janiška, numr 45461, blok 51, koncentrationslager Sachsenhausen. Podobný list obdržel Knop například 6. června 1940 od paní Vlkovské z Drahotuší u hranic na Moravě. Na váš dopis vám ihned odpovídám a posílám adresu svého syna Františka Vlkovského, koncentrationslager Sachsenhausen, numr 4723, blok 51. Já mám penzi po své manželovi, která tento měsíc po různých srážkách obnáší 836 korun. Jestli mu něco pošlete, bude mít jistě velkou radost. Dělejte, jak uznáte za dobré. Je tam s ním student Weber z Líšně u Brna. Jeho adresu neznám, ale o toho se počas jeho studií v Brně nikdo nestaral, takže jistě bude každá pomoc vítaná. Až se můj syn vrátí, hned vám to oznámím. Stále jej čekám. Nemám více dětí, jen jeho samého, a jsem už 19 roků vdovou. Můj syn je snad nejmladší z těch studentů. On byl zatčen 17. listopadu, právě v den svých 20. narozenin.
posílala jsem prosby na všechny strany, také panu protektorovi do Prahy. A odtud mě přišlo, abych udala přesné datum jeho narozenin a kde se narodil. Tak stále doufám, bude to už 7 měsíců. Prosím vás, tu adresu žádnému jinému nedávejte a zničte ji pak. A když budete něco potřebovat, tak mě napište. Silně emotivní je dopis matky Josefa Čejky. Numer 4537, blok 51, koncentrationslager Sachsenhausen. Drahý pane, pláči. Ruka se mě třese, že ani nevím, komu píši. Poslala jsem mu také, ale dostanou snad všechno. Oni se snad rozdělí. Jeho adresa je... Drahý pane, jsem teď úplně sama. Náš tatínek je nemocný. A já nevím, co mám napřed dělat. Hospodařit. A na té samotě představte si, že je to k zoufání. Již od pláče ani nevidí. Podpůrná akce na podporu uvězněných vysokoškoláků brněnských vysokých škol zasluhuje i dnes po letech velké uznání. To přísluší zejména tajemníkovi Karlu Knobovi a všem dalším členům spolku, kteří pomoc odvážně organizovali.